Minulý týden nás Blizzard zasypal spoustou novinek a zodpověděl spoustu otázek. Kdy vyjde WotLK Classic, jak je na tom XP boost na klasiku, bude se dále boostit na klasiku a jak jsou na tom celkově servery klasiku, to vše jsem si pro vás připravil do tohoto dnešního videa. Zdravím lidi, já jsem Honzaj a dnes se podíváme na vše, co potřebujete vidět okolo WotLK Classicu a novinky. Ještě předtím vás ale poprosím, pokud chcete podpořit moji tvorbu, dejte like na video, případně hoďte pod video nějaký ten komentář pro algoritmus, aby se toto video dostalo k co nejvíce lidem. Také děkuji svým subům na Twitchi a podporovatelům i tady na YouTube, díky kterým tento kanál může dále běžet. Jak podpořit tento kanál máte v popisu videa. Také bych vás chtěl ještě pozvat na pražský festival Adweek, kde budu mít v sobotu 6.8. od 1 hodiny přednášku na téma Kdo může porazit WoWko, kde se celkově pobavíme o celkovém MMORPG trhu, dodýchá WoWku na záda, jak na tom vlastně WoWko celkově je a tak podobně. Velice rád se s vámi na této akci v Praze uvidím, tak když tak odkaz na ní máte v popisu videa, ale nyní už přímo k tématu našeho videa. První otázka, která zajímá asi úplně každého, je kdy ten Wrath of the Lich King Classic konečně vyjde. A Blizzard nám to konečně oficiálně potvrdil. Tato velmi žádaná verze WoWka vyjde 26.9. v naší časové zóně přesně o půlnoci z 26. na 27. tedy za 2 měsíce z pondělí na úterý. Pro hraní klasiku budete potřebovat pouze a jen měsíční předplatné WoWka a nic víc. Všechny vaše postavy se převedou automaticky na novou expanzi, tedy o žádný progres na vašich stávajících postavách na TBC klasiku nepřijdete. Celé tohle oznámení ale provázel lík od samotného Blizzardu na jejich oficiální stránce, kdy pravděpodobně někdo z Blizzardu omylem zveřejnil verzi webu s datem již minulý týden v 00:30. Nicméně o pár desítek minut byla zase tato verze webu pryč. Upřímně jsem si zprvu myslel, že tohle bylo nějaké původní datum a chtějí to přesunout na později, ale nakonec se to ukázala být všechno pravda, což je rozhodně fajn. Na tom prepeče zatím nemáme, ale před TBC klasikem byly 2 týdny, tudíž se dá předpokládat, že to bude stejné nebo dost podobné i pro další expanze klasiku, a to znamená pro Evropu 13.9. po středečním resetu, ale tohle všechno se zatím může měnit a je to čistě spekulativní. S tímto oznámením zároveň Blizzard postupně spustil na všech regionech i buff jménem Joyous Journeys, který už je spuštěný od úterý i na evropských serverech. Ten vám zvýší počet získaných expů ze všech zdrojů o 50% a bude trvat až do samotného spuštění WotLK Classicu, tedy do 26.9. do půlnoci. Pokud jste tedy ještě nedoexpili všech 9 klas na 70. level jako já, nyní máte tu jedinečnou možnost. Tohle vám rozhodně pomůže o dost zrychlit, zvlášť pokud máte na své postavě zřívečka nastekovaný restat bonus a pojedete přes questy. Zatím si expím s ní to brousím na hordě Paladina a je to docela hodně znát. S tímto bonusem na expení ale přichází i jistá omezení, především na level boosting na klasiku, která se testovala už na Season of Mastery. Omezení přichází především pro určité klasy do určitých dungeonů, ve kterých se level boosting provádí. Dělají to především z toho důvodu, aby omezili častý spam těchto boostících jedinců na chatu a také kvůli nákupu goldů za reálnou měnu, které tomuto boostu často předchází. A jaké konkrétní změny to tedy budou? Ve Stratholmu nyní veškeré mobky použije Knockdown, který zastunuje paladiny a funguje i skrz bubliny a Free Action Potion. Dále nepřátelé v Shadow Labyrinthu se samovolně teleportují k mágům, poté co jsou zpomaleni nebo znehybnění. Do Maraudonu byly převedeny změny z The Season of Mastery a zdejší nepřátelé jsou po určité době imunní vůči slovům a rootům. A celkově spousta dungeonů nyní pracuje proti specificky mágům a paladinům tak, aby si nemohli resetnout mobky a teleportují se rovnou k nim a také se redukuje zisk expů, když je zde velký rozdíl v levelech v dané grupě. Nicméně je otázka, jestli to vůbec k něčemu zamezí, protože lidi se jen z těch nejjednodušších možností boostů prostě přesunuli jinam. Třeba do Zul'Gurubu, Skolomance a z Shadow Labyrinth se zatím boostí vesele dál, protože zde rozdíl levelů není tak velký. Takže uvidíme, jestli to vůbec něčemu pomůže, nebo ne. Každopádně já jsem osobně proti boostům od hráčů, nic moc vlastně až se tak nemám, protože pokud lidi chtějí hrát tu hru, tak ať si ji tak hrají a platí za to, pokud na to mají goldy. Stejně jako já si budu levelit, protože mi to tak prostě baví víc. Navíc momentálním boostem expo 50% na všechno jde to expení hrozně rychle, hlavně pokud jdete právě přes questy. Další věcí, o které si v rámci Wrath of the Lich King Classicu musíme opět promluvit, jsou servery a jejich balance. Skrz celý TBC Classic postupně došlo k tomu, že prakticky neexistuje žádný frakčně vybalancovaný realm.
Ještě donedávna to byl v rámci možností Farmov, který byl uzavřen, protože na ní ve velkém transferovali především Alíci, což způsobilo velké fronty. Nicméně kvůli bugu transferu, kdy se mohlo free transferu na normálně placené realmy skrz jiné, menší realmy, se najednou během jedné noci veškerá zdejší menšinová horda sebrala a odešla na Gehenas a ti, co se nevešli, šli na Golemak. Mimochodem, Gehenas má nyní minimálně 26 000 raidujících hráčů a stále není zamčený. Ani z něj nejsou dostupné free transfery, protože Blizzard asi zkrátka spí. I Golemak je momentálně z více jak 90% horda a to znamená, že i my na Alianci budeme transferovat pryč. Ještě čekáme stále na to, jestli náhodou vlivem velkého přísunu hordy z Farmovu nebude náhodou z Golemaku free transfer, ale pravděpodobně se veškerá Aliance přesune buď na Parwood Village nebo Earthshaker. Nemá asi smysl řešit, jestli to bude PvP nebo PvE server, protože World PvP je již zkrátka kvůli stavu serveru mrtvé a nikdo o něj evidentně nemá zájem a všechny to akorát zdržuje. A můžete si psát v komentářích, jak vás World PvP baví a jak nemám pravdu, ale upřímně, kdybych ji neměl, tak ty servery takhle jednostranně rozhodně nevypadají. Bohužel zde Blizzard moc žádné řešení nenabízí. Jediné, co už můžete asi měsíc udělat, je to, že si můžete na stejném PvP serveru založit už jak hordu, tak i Alianci. Ale samotný faction change na stávající postavy stále asi nebude, nebo stále máme poslední zprávu, že to Blizzard neplánuje. Pokud tedy máte alianční postavu na Golemagu, nebo v mém případě 9, nezbývá vám nic jiného, než transfernout pryč na jiný realm za 25 eur na postavu, protože už nemáte reálně s kým moc hrát a pokud ano, tak jste šikanováni více jak 5 hordáky na jednom World PvP místě. Což znamená, že na své postavy vybírám teď celkem 5 500 korunách a budu velice rád za každý příspěvek, haha. Co se týče nějakých dalších změn, tak ten potká především velký epický Wintergrasp, kde kvůli layeringu na větších serverech zde musí být zařízen trošku jinak, než byl kdysi dávno. Už to nebude jedno velké otevřené bojiště, ale svou funkčností Battleground v uzavřené instanci, který bude omezen jen na ten daný server. Bude se vyvolávat každý 3 hodiny a výherní frakce získá buff, který otevře pro danou frakci víc contentu v open world zóně. Bude se takto vyvolávat každé 3 hodiny a pokud bude na jedné frakci míň hráčů, tak slabší frakce by měla získat nějaký ten Tenacity buff, který jim dočasně zvýší staty. Zajímalo by mě ale vzhledem ke stavu serveru, jak budou vypadat takové Battleground 40 vs 1 a jestli ten jeden nebuffovaný člověk s takovou převahou si tak poradí. Nicméně ještě všechno prochází testováním na betě, takže uvidíme, jak to ještě bude vypadat. Na betě se mě jinak ještě možnost vyzkoušet si i nový Group Finder, který vypadá dost podobně jako na retailu Primate Groups, ale je ještě mnohem méně automatizovaný. Funguje tak, že vy se listnete jako nějaká role na nějaký určitý dungeon a poté buď čekáte na to, až vám někdo napíše, nebo musíte z toho listu někomu napsat vy, abyste se do grupy přidali. Je to zkrátka jen graficky přehlednější Looking for Group tool, který byl na TBC klasiku dodnes. A upřímně si nejsem moc jistý, jestli to nějak pomůže lepšímu skládání grup, ale uvidíme. Třeba na větších serverech se to používat bude. Jinak Blizzard ještě v blízké době uloží vašim postavám na Season of Mastery serverech možnost převodu na Votlek servery. To značí, že pravděpodobně i celý projekt kolem Season of Mastery bude končit a budou zde jen klasik Votlek servery a nic víc. The Burning Crusade se vůbec neplánuje udržovat, protože Blizzard zjistil, že zkrátka o to není takový zájem jako o tu aktuální verzi klasiku. Tedy v tomto případě o Wrath of the Lich King. Uvidíme, jestli do budoucna ještě změní názor, ale pokud se budete chtít zahrát pouze The Burning Crusade, máte asi oficiální cestou smůlu a musíte se zaměřit na free servery. Ještě jednou si tedy shrneme důležitá data a věci, které zatím víme. Vydání Votlk klasiku pro nás o půlnoci z 26. na 27.9. Pripatch stále nevíme. Boosting levelu hráči výrazně omezen. XP boost na klasiku o 50% je up. Lze si založit jak Alianci, tak i hordu na jednom realmu a Aliance na Golemagu bude transferovat pryč buď na Parwood Village nebo Earthshaker. A to by bylo pro dnešní video vše. Já vám děkuji moc za zhlédnutí a pokud máte hromadu kamarádů, kteří neví, kde sehnat informace o Votlk klasiku, sdílejte jim prosím toto video, aby všichni měli jasno. A samozřejmě jako vždy, jsem rád za veškeré vaše lajky na videu a odběry na mém YouTube kanálu. Do komentářů napište, jestli už máte zařízenou na launch dovolenou, co obecně na změny říkáte, případně kde zatím hrajete. No a nyní už se mějte krásně, přeji vám všem příjemný zbytek dne a nezapomeňte, že 6.8. v 1 hodinu odpoledne mám přednášku na Advíku.